V roce 1929 zakoupilo město pro potřebu muzea budovu bývalého střeleckého městského spolku a pozdější restauraci na Střelnici ve Smetanových sadech, postavenou v letech 1801 až 1803 na místě někdejší dřevěné střelnice. Po nezbytných rekonstrukčních a instalačních pracích zde bylo muzeum nově otevřeno v srpnu roku 1931. Expozici Slovácko má své místo tradiční lidová výtvarná tvorba. V minulosti splňovala jediný smysl – přinášet užitek. Část nazvaná Život lidu v kruhu výročních zvyků je průřezem výročním zvykoslovím od předvelikonočního zahájení hospodářského roku až po jeho ukončení vinobraním a posvícením. Další zvykoslovný okruh je kalendářně svázán s letním slunovratem. Svatodušní svátky, které na toto období připadají, jsou spojovány s nejznámějším letnicovým obyčejem – jízdou králů. S koncem léta, které bylo vždy naplňováno intenzivní prací na poli, souvisejí dožínky jako oslava dokončení žňových prací. Závěr hospodářského roku charakterizuje v expozici vinařství, které má na Slovácku starobylou minulost. V oddílu krojové retrospektivy je možné zhlédnout ukázku nejcharakterističtějšího z 28 druhů krojů na Slovácku, které specifikoval Josef Klvaňa v roce 1923. K tradičním projevům lidových kultur evropských národů patří keramická výroba. Od pravěku je z ní zřetelné řemeslné funkční zvládnutí tvaru, který je postupně zdoben jednoduchým dekorem, jenž ctil tvar. Umělecká sbírka Slováckého muzea je umístěna v budově bývalé vojenské zbrojnice, která při zásadní rekonstrukci na přelomu 50. a 60. let byla přizpůsobena potřebám galerijního využití. Roční výstavní programy jsou zpracovávány s důrazem na kvalitu, jednotlivé výtvarné disciplíny, časový a vývojový závěr. V pestré skladbě je prezentována tvorba jak moravských a českých umělců, tak i díla zahraničních autorů. Památník Velkomoravské říše ve Starém městě v poloze na Valách byl vybudován v 60. letech minulého století nad základy hřbitovního kostelíku z 9. století našeho letopočtu. V roce 2010 byl stavebně rekonstruován a jeho výstavní plochy obohaceny multimediální expozicí. Ta přibližuje život na Velkomoravském hradisku Veligrad, které se rozkládalo v místech dnešního Starého města a Uherského hradiště. Prostřednictvím historických dioramat sledujeme na pozadí významných historických událostí Velké Moravy životní příběh velmože Mojslava, jehož skutečný hrob se nachází v těsné blízkosti základů stavby. Bohatý soubor archeologických nálezů dokumentuje hmotnou i duchovní kulturu prvního státního útvaru západních Slovanů, říše Velkomoravské. Součástí prohlídky je projekce krátkého filmu z velkomoravského prostředí a počítače vybavené programem s tématem Veligradu.
Dům číslo popisné 93 je selskou usedlostí s patrovou komorou, hospodářským traktem a výměnkem. Velká část objektu je na požádání přístupna veřejnosti, která zde nalezne expozici lidového bydlení a původní chlévy se zemědělským nářadím. V patře komory mohou návštěvníci zhlédnout soubor vybraných předmětů, vztahujících se k praní a mandlování prádla a expozici rybářství. Dům číslo popisné 90 je selskou usedlostí s patrovou komorou. Hospodářská část je ukončena výměnkem a kovárnou. Dům má typickou zástavbu do písmene L a kovárna je poslední částí hospodářského traktu. V domě číslo 90 pracoval jako kovář až do konce 30. let tohoto století Karel Navrátil. Letecké muzeum Kunovice bylo založeno v roce 1970 členy Slováckého aeroklubu Alojzem Hráčkem a Jiřím Markem. Zpočátku bylo budováno jako muzeum letounů vyrobených či vyráběných pouze v závodě v Kunovicích. Posléze se letecký park rozrostl také o stroje z jiných závodů. Vůbec prvním letounem muzea se tak stal L-29A Akrobat, který sem byl získán z aeroklubu Jaroměř. Mezi dalšími exponáty byly letouny C-11 Jakovlev nebo LF-109 Pionýr. V současné době stojí na ploše muzea 21 letadel a vrtulník MI-4. Muzeum bylo nejprve umístěno v areálu tehdejšího národního podniku Let a pro běžného návštěvníka bylo tudíž prakticky nedostupné. V roce 1985 se přestěhovalo na pozemek vedle stojánky továrního letiště. V roce 1991 bylo letecké muzeum opět přemístěno, a to do bezprostřední blízkosti Slováckého aeroklubu, kde sídlí dodnes. Pálí trnky doma v lavoře, kolem oja skrutil hada, má ho v komoře. Od kvasů má tepláky, strnek pálí druháky, když si hutne, tož nadává na pražáky. Pálil jsem jednému zákazníkovi jablka a chybělo mu jablek, tak zebral manželce dýně, které měla nachystané na zavařování, našrotoval to do jablek a byla z toho zajímavá pálenka. Dlouho jsme přemýšleli, co to tam je, až potom nám to řekl. Na té straně v každém domku pálá bude samohonku. Na té straně v každém domku pálá bude samohonku. Teplovu a jde plovu 90% domů. Teplovu a jde plovu 90%.
Jsem.